Ahoj všichni, tady je Tomáš. Vítejte zpátky na kanálu Úžasný svět záhad a já doufám, že máte krásný den. Dnešní video se jmenuje Nejzáhadnější starověké ruiny, o kterých téměř nic nevíme. Gigantia. Důkazy o obydlení středomořského ostrova Gozo pocházejí již z roku 5000 před naším letopočtem z období raného neolitu, s pozdější vlnou osadníků na ostrov. Podle vědců hlavního proudu lidé zde zahájili fázi stavby chrámu během 4. tisíciletí před naším letopočtem. Ruiny komplexu Gigantia jsou druhou nejstarší známou náboženskou strukturou na světě, hned po ruinách v Göbekli Tepe. Chrámy Gigantia jsou staré více než 6500 let, což podle uznávané historie z nich činí stavby starší než jsou egyptské pyramidy. Komplex Gigantia se skládá ze dvou dokončených kamenných chrámů a neúplného třetího chrámu, který byl opuštěn před dokončením. Chrámu se říká věž obrů, což pochází z místního ghotského folkloru, přičemž název Gigantia dostal z malského slova gigant, což znamená obr. Ve skutečnosti existuje mnoho legend spojených se stavbami na Maltě a obry a zdejší komplex je součástí legendy předávané po celé generace. Ta říká, že chrámy postavila obří bohyně. Je očividné z masivních kamenů a jejich usazení do sebe, že jde o polygonální, tedy mnohouhlé kyklopské zdivo, které muselo být kdysi velmi hladce zpracované, ale dnes je z velké části zvětralé. Další částky kamenů se rozebraly, což můžete porovnat i s malbami z 18. století, a další částky byly zbourány tupými lidmi, jak je tomu všude jinde na světě. Nejjižnější chrám je nejlépe zachovalý a nejstarší pochází z roku, tedy jak tvrdí vědci, 4000 před naším letopočtem. Plán chrámu zahrnuje 5 obrovských apsid, které stále mají stopy omítky, která kdysi pokrývala celou stavbu. Apsida je název pro stavbu půlkruhového půdorysu. Je to třeba v kostele. Mnoho kamenů má rozměry 3x3 metry a některé kameny mají 100 a více tun. A podle historie tato stavba chrámu předchází kolo a kovové nástroje, díky čemuž je stavba ještě působivější. Na místě byly nalezeny malé kulaté kameny, o kterých se někteří archeologové domnívají, že byly použity jako kulečková ložiska pro přepravu masivních kamenů. Důkazy sice nejsou, ale zajímavá myšlenka to je. Pokud se podíváte na velikost některých kamenů, pak je vám jasné, že pro lidi v době 4000 před naším letopočtem bez kola a nástrojů to musel být nelehký úkol. Musíme si uvědomit, že tato kamenná monstra stojí bez základů v zemi, ale jsou uloženy volně na zemi a vydržely dodnes. Jak jsem zmínil, ti, co stavili tato monstra na sebe, údajně neznali kolo ani kovové nástroje, a tak se ptám, jak tohle dokázali. Vím, že můj kanál sledují i archeologové a jiní odborníci, protože si s některými píši a mnoho z nich je přesvědčeno, že stáří se u některých staveb určuje spíše nižší z opatrnosti s ohledem na časovou osu historie. Tím si říci, že i zde tento komplex nebude starý maximálně 6500 let, jak se oficiálně uvádí, ale může být stejně starý jako Göbekli Tepe, tedy možná 12500 let. Ostatně podobnosti zpracování kamene zde a v Göbekli Tepe nelze ignorovat. O chrámech je stále velmi málo známo, z archeologických nálezů zvířecích kostí víme, že uctívání v chrámech zahrnovalo obětování zvířat s dalšími navrženými teoriemi o náboženských rituálech plodnosti zasvěcené bohyni matce. Velký kámen u vchodu z prohlubní mohl být použit jako rituální stanice pro očistu, než mohl kdokoliv vstoupit do komplexu. Jeho výška a mohutnost je nepřehlednutelná, spíše bych řekl, že připomíná stůl pro obry. Stejně jako ostatní megalitická místa na Maltě, jsou chrámy obráceny k jihovýchodu a jsou zarovnány s nebeskými cykly východu rovnodennosti, což přispívá k přesvědčení, že šlo o náboženské místo. Jsou postaveny v typickém půdorysu jetelových listů, tedy trojlístku, v níž je umístěna řada půlkruhových apsid s oltářem a omítnutými stěnami. Vnitřní apsidy byly spojeny s centrální chodbou, zatímco širší chrámový komplex byl obehnán ojedinělou hraniční zdí. Vědci věří, že apsidy byly zastřešeny. Vědci se dále domnívají, že Gigantia byla obsazena do poloviny 3. tisíciletí před naším letopočtem, kdy maltská chrámová kultura náhle zmizela. Bez důkazů však nikdo neví, proč a kam lidé odešli. Tauli Menorky.
Ve Středozemním moři se nachází soubor španělských ostrovů, známých jako Baleárské ostrovy. Jeden z těchto ostrovů Menorca je domovem působivé sbírky megalitických kamenných monumentů zvaných tauly. Ty jsou vysoké až 3,7 metrů. Tauly se datují do doby 3000 před naším letopočtem a název taulus znamená stůl ve staré katalánštině a odkazuje na to, jak se kámen objevil před vykopáním. Původně bylo z megalitu totiž vidět jen ploché vrcholy, které místním připadaly jako stoly. Tauly jsou tedy megalitické kamenné stoly. Ty jsou tvořeny dvěma deskami, které jsou sestaveny do tvaru písmene T. O těchto kamenech se s jistotou neví téměř nic a ani jak byly vytvořeny. Původ a účel taulů je tedy neznámý, ačkoliv je jisté, že jsou dílem pravěkých lidí. Existuje mnoho teorií, ale vybral bych jen ty hlavní a zkuste poté napsat do komentáře, které si myslíte, že jsou ty nejpravděpodobnější. Některé teorie uvádí, že kameny měly náboženský nebo astronomický význam. Dokonce je zde i názor, že kameny byly součástí starověkého léčebného kultu. Podle této teorie byly tauly orientovány do souhvězdí Kentaura. Léčebnou teorii podpořily také předměty, které byly objeveny při vykopávání taulů. Nápis jsem Imhotep, bůh lékařství a bronzové konské kopyto, které představuje řeckého boha lékařství Asklepia. Mimochodem existuje zajímavý příběh, že Imhotep, ať už to byl kdokoliv, dal v prehistorických časech Egypťanům znalosti lékařství, astronomie a megalitické stavby. Stejně jako předchozí chrámy Gigantia, tak jsou i tauly důvodem údivu. Vezmeme-li v úvahu, že byly zkonstruovány dlouho před vynalezením těžkých strojů nebo jakýkoliv jiných mechanismů, které by pomáhaly při zvedání těžkých břemen. Je naprosto fascinující si představit, jak naši pravěcí předkové dokázali zvednout tyto obří kameny na místo a vytvořit tak dobře vyvážené struktury, které obstály ve zkoušce času celá tisíciletí. Ostrov Menorca, jak jistě víte, je velmi malý skalnatý ostrov a v nejširším místě měří pouhých 50 km. Nachází se zde 35 samostatných kamenných megalitů, z nich je 13 taulů, což mě činí místo velkého zájmu archeologů. Odborníky i fanoušky záhad nepřestává fascinovat, že kamenné stavby vypadají velmi podobně jako ty, které byly nalezeny ve Stonehenge v Anglii a již zmíněném Göbekli Tepe v Turecku. Vědci si myslí, že tauly postavili zřejmě Talajotikové, kteří na malém ostrově žili od roku 3000 před naším letopočtem a dařilo se jim až do příchodu Římanů v roce 125 před naším letopočtem. Lidé, kteří kamenné megality stavili, po sobě nezanechali žádné popisy ani informace o tom, proč byly postaveny. Někteří naznačují, že tauly byly symboly a reprezentovaly starověkého boha podobně jako kříž pro křesťany. Bronzová socha býka byla nalezená na místě a vedla některé k otázce, zda mají tauly představovat tvář býka a že staří lidé, kteří toto místo postavili, uctívali býčího boha. Postava býka má zvláštní význam, protože první lidé, kteří kdy obývali Menorku, pocházeli z Kréty a bík hrál v jejich kultuře významnou roli od nepaměti. Další teorie je, že chrám byl postaven tak, aby byl orientován na souhvězdí Kentaura, což podporuje teorii, že byl postaven pro léčebný kult. Ovšem důkazy pro to nejsou, ale jisté je, že v průběhu let bylo souhvězdí Kentaura stále hůře vidět až do roku 1000 před naším letopočtem, kdy bylo sotva viditelné. To může být také jeden z důvodů konečného opuštění taulů, protože se staly bezvýznamné, když souhvězdí Kentaura už nebylo pro Talajoty viditelné. Finální teorie je známá jako Fenova měsíční teorie, pojmenovaná po badatelovi Valdemarovi Fenovi, který věnoval zvláštní pozornost jejich orientaci. Uvědomil si, že lidé, kteří postavili tauly, měli zájem o astronomii, když našel jeskynní malbu zobrazující několik souhvězdí. Studiem fyzického umístění a orientace taulů si Fen začal uvědomovat, že neukazují na žádné pevné místo na obloze, ale na pohybující se objekt, a to je měsíc. Zjistil, že v prosinci, když se díval ke vchodu do taulu, se měsíc nacházel v levém horním rohu. Během 9 let by prosincové měsíční polohy vytvořily půlkruh, které by sahaly od levého horního rohu k pravému hornímu rohu. Během příštích 9 let bude měsíc sledovat stejný vzor obráceně a skončí ve stejném výchozím bodě po celkem 18 letech. Všiml si také 12 vysokých sloupců a jednoho menšího taulu, které podle jeho vysvětlení představují 12 nebo 13 úplňků každý rok.
K dnešnímu dni stále není jisté, k jakému účelu tavu sloužily. Výzkumníci nabídli několik těchto teorií založených na fyzických kvalitách taulů. Je pravděpodobné, že měli nějaký náboženský nebo astronomický účel, nebo možná obojí. S dalšími studiemi možná jednoho dne poznáme přesný důvod stavby megalitů na Menorce. A to bylo pro dnešek vše, přátelé. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak mu prosím dejte like a sdílu to si s svými přáteli. Nezapomeňte napsat do komentáře, co si o těchto taulech myslíte, k čemu sloužili. Také bych byl rád, pokud nás ještě neodebíráte. Přihlaste se k odběru kanálu Úžasný svět záhad a dejte ikonu zvonečku, aby vás to vždy upozornilo, když vyjde nové video, což je dvakrát v týdnu. Do té doby, než se znovu uvidíme, se mějte moc hezky. Děkuji všem jmenovaným za podporu, která mi výrazně pomáhá tvořit videa, jako bylo to dnešní. Jestli chcete podpořit moji práci, tak dejte videu like, napište komentář pod video a sdílejte ji se svými přáteli. Pokud se připojíte a stanete se členy kanálu Úžasného světa záhad, tak na vás čeká již nyní 14 exkluzivních videí. A v každém měsíci jedno skvělé video navíc plus další bonusy. Nezapomeňte navštívit e-shop s merchem, kde najdete trička, plakáty, hrníčky, mikiny a jiné předměty spojené s mým kanálem. Děkuji všem za podporu, mějte se zatím hezky.